Já si je prostě vezmu. Dobře, lidi, aby jsme zachránili svého Zlejdu, musíme za tím démonem do jeho hlavy. Zajímalo by mě, na co teď myslí. Mám Susy rád jako syna. Susy, je to vážný. Plomeň! Jdem na to! Fidentus Omnium, Magis Omensium, Magnesium Adharmium, Magnum Opus, Habeas Corpus, Insectus Nominus Presenatus, Magis Tremensium, Magis Tremensium, Magis Tremensium! Tyjo! Co to? Tyjo, to jeste nová mysl. Ha, myslel jsem, že tu bude víc starých krasotinek. Dávejme pozor a hledejme trojúhelňáka. Já jsem váš trojúhelňák. Teda, to je typ. Nech hlavu našeho strejdy na pokoji, ty rovnoramený monstrum. Mám tě. No, co? A jste nová rodinka, těší mě. Otazník, létavice, pajňátko. Říkal jsem si, že se asi potkáme. No tak, Mabel, co vlastně chceš v hlavě našeho Zlejdy? Jen kód od Staříkova sejfu. Týhle chýši je změť dveří, za kterýma jsou všude jeho vzpomínky. Za jedněma z nich je vzpomínka, jak zadává kód. Stačí ji najít a Gideon mě bohatě odmění. My tě zastavíme. Jo, to zrovna. Jsem vládce mysli. Dokonce vím, na co myslíš ty. To je nemožný. Nikdo neví, na co myslím. Páni, kde pak to jsme? Musíme být v nebi, páč jsem zahlíd anděla. Ty nohy už se nepustím. Nemáte šanci.